Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ondřej Slačálek. Ondřej Slačálek, my jsme se poznali letos v létě s Ondřejem Slačálkem náhodně, protože on je majitelem a zároveň zrekonstruoval tvrz v Malešově, což je u Kutné Hory. Já jsem tu tvrz znal z doby, kdy jsem soutěži o největšího Čecha dělal obhájce Janu Žižkovi a věděl jsem, že on tam někde poblíž ved svoji poslední bitvu. A tak jsem pana Slačálka tam poznal a myslím si, že je zajímavý, protože má takovou zvláštní. To je ta tvrz, která je pana Slačálka. Ona byla v dezolátním stavu, on ji celou opravil, nutno říct, celou. Vedle ještě zprovoznil pivovar a ještě tam má restauraci, kde se vaří podle středověký kuchařky, středověká kuchyně. Ale to je ta tvrz. No a měli bychom nejdřív říct, pan Slačálek studoval ve Spojených státech, že jo? Ano. Mohl byste to slušně říct? Dobře, v roce 92 jsem vyhrál televizní soutěž. To je dlouhý, ale druhý příběh. No to řekněte prostě, to, tak my to sestříháme. Prostě, řekněte prostě, to podle svýho a my tehdy, to uděláme dobře, lidskou dobře, řeč. No, tehdy prostě byl takový pořad pro mladý, který se jmenoval Kontakt. A v tom pořadu padla otázka, v jakým roce a za jakého prezidenta Spojených státy koupili Aljašku. Kamarádka mi tehdy volala, když jsem mluvil o těch mobilech, tak normálně pevnou linkou mi volala, jo. A ptala se mě, jestli náhodou nevím, proč se zajímám o historii, jestli nevím tu odpověď, já jsem jí věděl, ptal jsem se jí, proč to potřebuje, ona mi řekla, zavolej si do tohoto pořadu, já tam zavolal, oni mě vylosovali nás 10 a já jsem vyhrál takový nějaký pohovor, jel jsem na rok do Spojených států, nakonec jsem tam zůstal 7 let, nejdřív na střední škole a potom jsem tam studoval vlastně celou vysokou školu. Kde jste studoval? Nejdřív jsem byl 5 let v Kolorádu, tam jsem studoval politologii a potom 2 roky ve Washingtonu diplomacii. No a po těch 7 letech pak jste pracoval v Číně? Ne, to bylo později. Ne, pak jsem se vrátil, šel jsem na vojnu, myslím, že jsem byl jeden z mála, kdo šel na vojnu. A potom jsem pracoval v různých firmách, v jedné zahraniční americké firmě poradenský, potom ve Vodafonu, v Oscaru, ve Vodafonu, potom Raiffeisen bance, pak jsem byl teda 2 roky v Číně. A pak jsem dělal už na volné noze a teď vlastně poslední teďka 4 měsíce mě se snažím o to, aby mě živilo to, co jste viděli na těch obrázcích. No ale a jak jste přišel na to, na tu tvrz, jako jste si, tak měli bychom říct, že odtamtud pocházíte? Ano, moje máma, ano, ano. Takže člověka by napadlo, že proto jste k tomu jaksi inklinoval, nebo proto jste to chtěl? Jako to ne úplně, no já, máma je z Kutné Hory teda, což je vlastně já bych, teď jsem to tam zrovna říkal, že bych rád, aby lidi začali říkat Kutná Hora, kde to je, prosím vás, a já bych říkal 5 kilometrů od Malošava, jo, tak to už vím. Jasně, tak máma je z Kutné Hory a vlastně spíš jde o to, že já jsem tíhnul k takový té středověké architektuře, mně se hrozně líbila, ne, takovou tou svojí, jako zároveň lehkostí a zároveň u těch hradů takovou tou těžkostí, no a protože jsem romantik, no, to asi, oba, asi no. Kovanej poměrně docela, jako když to... Kolegové v tomhle oboru. Ano, kolegové romantici. Já k tomu nepotřebuji ani opravovat barák, já jsem romantik pořád. Já k tomu zase nemám televizní show, takže no, jasně. Ne, no takže protože jsem romantik, tak jsem vlastně po něčem takovým toužil, že jako kluk, když čtete ty romány a tak. A pak vlastně se z toho stalo spíš to, že mě hrozně bavila ta... Jak se říká, ne, že ne, jako ten cíl je cesta. A mě bavila ta cesta vlastně toho rekonstruování, té práce na tom. Spoustu věcí jsem s kamarádama dělal sám, jako fyzicky jsme tam tvořili. Ale byste si mohl vybrat jinde nějakou tvrz. A já jsem taky, jako já jsem věděl o této tvrzi, jak jste řekl. Nicméně jsem si právě říkal, tyjo, neskočím po prvním starým baráku, o kterém vím. A vlastně rok jsem strávil, že jsem objížděl republiku, hledal jsem nějaký objekty. Abyste chtěl tvrz? Ano. Já bych chtěl býval hrát, ale protože jsem věděl... Jsou dost vybouchaný teďko, no. Jo, jasně. Křivoklás teď... vypadá, jo, že vybouchají. Jo, jo, ale... já bych býval chtěl hrát, ale jako jsem si říkal, že to je moc velký sousto a tvrz mě přišla jako taková zkousnutelná. Přiměřená. Přiměřená, jakože za ten lidský život se to dá zvládnout.
Takže pokud máte zdravou životosprávu. Ano, tak to je ten průměrný český zdravý život. Ano. A takže jsem se snažil to hledat nějaký objekt, abych prostě neskočil po tom prvním. A musím říct, že jsem jako našel objekty, které byly nádherný architekturou. Nicméně problém těch tvrzí je, že na rozdíl od hradů, které jsou na kopcích, to víte, ty tvrze byly většinou součástí vlastně obce, protože to byl takový nějaký bohatší statek, který se opevnil a tak dále. A to vedlo k tomu samozřejmě v dalších letech, ostatně jako i ta moje tvrz, ale ta naštěstí má krásnou polohu, tak vlastně to vedlo k tomu, že ty tvrze z nich se staly často statky a často díky tomu i vlastně hrozně utrpěly, takže tam ty místa nakonec vlastně byly dost hrozný. Takže vlastně obloukem po tom roce jsem se vrátil k té tvrzi, která sice nebyla tak architektonicky zajímavá takovýma těma detailama, ale musím říct, že to místo je naprosto unikátní a jako i vlastně díky tomu se ten projekt potom mohl rozvinout tak, jak se neplánovaně rozvinul. Ale ono tam teďko skončilo, tam bylo teďko dobejvání, ne, v Malešově. Ano, ano. To tam je pravidelná starost, toho vy jste taky fanda. Začali jsme to v roce 1421 teda husitama a pokračujeme až do dneška. Pokračujete do dneška, ale vy jste na to fanda, na tyhle dobejvačky, že jako vezmete ty historické hady a jdete se tam pomlátit na to místo. Jako, Já jsem dřív jsem šermoval hodně, jako věnoval jsem se tomu historickému šermu. Je potřeba říct, že už se tomu relativně dlouho nevěnuju. Je to daný zaprvé tím, že... A ty už jste starší zbrojnář, jo? Tak, já už... děkuju vám. Tak já vám ten kompliment zkusím vrátit. Ale i když já nejsem asi tak pohotovej, takže... No tak to ale, je, já jsem bojevůdce, mě to nezajímá. Ty jsou vždycky starší, až zkušený. Politický pracovník. Takhle bych to mohl. Ne, takže já jsem, jo, jako mě to baví, mě hlavně baví to drama kolem toho, že jo. A to tam teďko bylo, ne? Ano, teďka. Jak to dopadlo, prosím vás? No, vlastně nás nedobili. Nedobili. Ne. Pozor, vy jste bránil? To úplně ne, já to píšu, ty scénáře, takže já podle toho, kde jsem... Jo, takhle tak, si tam napíšete, že rádu případně. Vítěznou roli. Já procházím většinou tím bojištěm, až když všichni leží. A, to, jo. No, jasně. A pustíte si hudbičku. Takový to graduje to. A prostě, vaše paní pláče, ano, a vítá vás doma. Pláče už všichni, ano. No tak ale to je hezký. Já jsem vám chtěl dát tady, já jsem to dostal, ale já bohužel nemám čas, ale říkal jsem si pro vás, to bude jak dělaný tohle, 21. a 22. září, Bílá hora. Výborně. To bude něco pro vás, to ano, se pro ano, velký to... úspěch taky pořád opakuje. No děkuju vám, to jste hodný, no. Tak to já rád půjdu. Já jsem to od přátel dostal, ale já nemůžu, jednak se cítím trošku pomlácený už teď, takže... Děkuju vám. A chtěl jsem se na to zeptat, prosím vás, že tohle toto, nemohl bych tam přijít k úrazu? Kde myslíte? Na té Bílý hoře? Dobejvačky, tak nepůjdete radši. No tak ano, máme tam, ale my se snažíme to spíš psát. Ne, tak počkejte, jak to je, vy napíšete scénář, to znamená, že napíšete co? No my vždycky chceme, aby pro ty diváky to bylo zajímavé, čili musí tam být vždycky řežba nějaká. No tak. Tak, prostě musí tam být jako základní kámen, než vždycky musí nakonec dojít k takovému konfliktu, aby se ty dvě skupinky do sebe jako dali. A vy napíšete scénář? My napíšeme scénář, aby mezi tím byly ty vtipné dialogy teda. A dobře, a tam je ve scénáři třeba napsáno, jde po nocný, po nádvoří, nebo co tam je? To je jako filmový scénář. To ne, to je prostě, my tam máme pár těch dialogů a my tam potom s kolegou stojíme. A co jste třeba letos říkal vy? Já jsem říkal, vítám vás. No to není pecka. Ne, letos musím říct, že letos scénář dodali kolegové moji, protože po 17. ono se to těžko vymýšlí, pořád něco novýho, takže kolegové moji ostatně nám pomáhali už i v uplynulých letech, takže napsali scénář oni a díky tomu, že oni ho napsali, oni tam taky hráli ty hlavní role a díky tomu já jsem se tam jako úplně necpal, takže jsem řekl jenom fakt ten úvod a pak ten konec. No a vy to tam ještě přece i na té tvrzi hrajou ty hry, jste mě říkal, když unikový, jste tam byl, unikový hry, že jo? I když je potřeba říct, že ono to není taková ta úplně typická uniková hra, kterou znáte, že vás zavřou někam do místnosti a tam řeší ta skupinka ty rébusy, aby se dostali ven. Kluci to pojali jako výrazně velkolepěji. Mají 10 herců a je to spíš takový epický příběh. To znamená, ty hráči se do toho dostanou, plnějí sice nějaký úkoly, ale zároveň tam mají protihráče v podobě těch herců, který s nima sehrávají tu hru. A je to jako pěkný. Jako. Mě by se zdálo dobrý sehrát si tuhle unikovku v nějaký věznici. Jo, to by bylo dobrý, no. Jako myslíte, jako takovej doprovodný program? No takovej společně s vězni schválně, že by se pak zjišťoval, kdo opravdu uniknul a kdo ne. Ale... Ano. A byla by to zároveň soutěž pro bachaře v inteligenci, jestli poznali pravý vězni, jak jim zdrhali, anebo ne, a uvěznili nevinný lidi, kteří teď budou muset pustit. To byste mohl... Ale unikovka to by bylo jako našponovaný. To mohl dostat nějaký grant z Evropské unie na tohle. Prostě o to požádá. No, humanizace věznic. Ano. Ale víte, čeho jsem si všiml, tak jako vy, tak já mám takový aspoň pocit, tam mám ještě přítele, který má farmu Blátov v Ulických Janovicích, pak v Ratajích,
přítel Kopsa, že přibývá lidí, vlastně bych řekl zhruba té vaší generace, který začínají v té české krajině spravovat nějaký pozůstatky minulosti tak zodpovědně a zušlechťovat, a ať už je to zemědělská farma, nebo Vitu Tvrz, nebo pan kolega tamhle, ten je na Hradě, v Ratajích zase. Ano, ano, ano. Co si o tom myslíte, že jich přibývá víc nějak, nebo že to je něco, co se trošku naštěstí začíná objevovat ve větší míře? Jako já jsem nad tím samozřejmě hodněkrát přemýšlel, protože mě strašně se mi líbí ty příběhy, i když samozřejmě ten vztah ty historie k té půdě byl trochu jiný, zejména těch šlechticů, kteří vlastnili nějaký ty prostě panství, a tak oni to brali jako v podstatě jako věčný, jako tak věčný ve smyslu, že jim, jako jim to patří, a oni si s tím dělají to, ale že oni prostě zasahovali tou svojí činností jako daleko za hradby těch svých sídel a dělali tu vlastně takovou tu krajinotvorbu, jo? Že vlastně kolem sebe ovlivňovali to, jak to vypadalo. My samozřejmě jsme úplně v jiný době, nemůžeme si něco takového dovolit, ale myslím si, že takový ten pocit toho, že nebo ve mně to vyvolává, ten historický objekt, takový pocit toho, že to je něco, co je jakoby nade mnou, svým způsobem, že to není něco, co vlastním, ale co spíš spravuju. Mm-hmm. To znamená, že můj pocit je, že samozřejmě vzhledem k tomu, že jako ta tvrz tam, víme, že tam byla v roce 1350, takže je tam už x set let, a určitě tady bude po tom, co já už tady nebudu, tak si myslím, že ji jako vlastně předávám někam dál. A mě třeba hrozně mrzí, jako to spíš se nad tím zamýšlím, že lidi, kteří mají opravdu peníze, že mám pocit, že často jim takovýhle jako pocit chybí, jako vytvořit něco. Ale myslím si, že přibývá těch. Jo, ale přibývá, takže si myslím, že možná co nás pojí, nebo co pojí ty lidi, kteří tohle to dělají, je takový pocit toho té nadčasovosti, že tady prostě něco po sobě chtějí nechat, aby tady. No a oni jsou to jako svým způsobem, Česko je v tomhle poměrně pozoruhodná země tady těch věcí v krajině, kousek od vás je Roztěž. Ano. Tak je to posetý. No tak já, když jste se mě na začátku ptal na ty tvrze hrady, tak těch tvrzí je u nás kolem 2000. Oni často se nerozpoznají vůbec ani, jako jestli to je, že to je tvrz, ale těch objektů, na kterých se dá pracovat a dá se na nich vytvořit, je hodně. Promiňte, já u každého toho objektu se raduju, že není můj, nebo že ho nemám ve správě já. No. Já na to nejsem, ale obdivuju to a považuji to za zásluženy a je to krásný a já jsem tu tvrz viděl před těma lety, když se dělal ten. My jsme tam viděli tehdy spolu. Největší Čech. Už to byla asi miminko ještě. No jasně. No. Jo. Ale to je k nepoznání a za to vám patří vděk a všechna čest. Děkuji. A vděk nás všech. Děkujeme. Děkuji. Ondřej Slačálek. Děkuji.